Trošku mi to tu prostě hapruje, no. To obyčejná situace. Máš tu anténu. Já musím naléštit pořádně, abych chytal signál. Jo, tak. Já. Výfuk minus. Drát plus. Trošku mi to tu prostě hapruje, no. To obyčejná situace. A levý, plný levý. Nárazník off. Levá, levá, levá. Levá. Já. Já jsem keď spůňoval. 160 kor. No, maj. Maj asi. Maj. Je. Já. Kde to máš, vole? Haj, haj, no fomiš to. Ty jsi měl jednu na zemi, teď už tam máš dvě. Kde? Kdybych to jel vole kudlu, tak se to nestane, že? To si přijíš, ty je furt plný. Byl furt plný, vole, jednou jedinka, jsem prostě, vole, pustil na opatrno. Šest stavek. To co? Tady no, ne, do plecháče ne. Dobrý, děkuji. Oh.